Takže vítám dalšího dílu, dneska jsem tu u hry Battlefield 4. Je to... Teďka jsem došel, nevím co říct, je to hra, je to neočekávaná hra, dostala to ocenění roku 2013, nevím co říct, teďka jsem to začal, myslím mám dokončené, jestli se zeptáte, klidně se zeptejte, jestli chcete mise, tak s vámi budu natáčet mise prostě. Je to těžký, tam 7 misí, doporučuji to. A dál nevím co říct vůbec, jakože, ale strašně výborná hra, grafika nejlepší. Já jsem si ji trošku zhoršil, protože máme slabý internet, ale počítač mám dobrý, to mám herní, HAL 3000, to tady nemusím rozprávat, jakože rozprávat. To nevím co říct, jakože je to... Tak už začínáme hrát, no. Tak. Takže do boje. Tak, můžete chvilku počkat, než se vám načtou věci. No vidíte, už máte, ale je to bublý, dívejte se úplně mega moc. Já už to za chvíli bude ta ruka. Já už je tam ruka. Tak nějak asi ta hra vypadá. Grafika je nejlepší asi, jakože na tom. Je to 5krát lepší než 3. Je to strašně dobrá hra. Nevím co k tomu říct, jakože já moc jakože nejsem nějaký extrém zkušený, ale je to jak nevím co, ale co to je motherfucking bitch. Někdo mě píše, nebudu odpovídat. Ha! Kam? By to šlo ještě. Nevadí. Já se trochu lidi bojím. Je to až strašidelné. Je to strašidelné, protože v těch misích hrál GTA. Prostě ze zadu na vás skočují ti lidé nebo prostě nepřátelé. Je to napodobení hry. Je to napodobení hry. Je to napodobení války. Prostě tak ona by měla vypadat válka, teďka 3. světová válka nějak. Je to napodobení 3. světové války. Já myslím, že se docela snažili, protože to dostal i to ocenění a taky si myslím, že to je výborná hra. Pro mě to je dobrá hra. Pardon, ty zvuky, to je moc nahlas. A je to náš. Já jakože nějak extra ještě neumím to hrát, takže si ještě třeba spletu někdy někoho. A tak to. A neměl bych si to splet, už mám několik kilů, 17 kilů nějak. Jo, ale takže teďka nejsem nějak extra zkušený. Je to fakt výborná hra, nevím co k tomu říct. Fakt dobrá hra. Je to výborná hra.